Novým nájemcem a provozovatelem kina pod názvem Kino Luna je společnost Tartia. Vypravili jsme se za její jednatelkou paní Martinou Šlapákovou, aby nám prozradila, na co všechno se můžeme v nově rekonstruovaném kině těšit. Fixní promítací doby a snažíme se do nich napasovat i žánry filmů, které se k těm dobám hodí. Nový rezervační a pokladní systém, moderní 3D technologie, digitalizovaná technologie s moderním obrazem i zvukem. A to, co se změní, to, co plánujeme, je nová kavárna, otevřená od rána, do té doby, dokud se bude promítat. Pokračuje filmový klub, který tu má dlouholetou tradici. Na každou neděli večer bychom chtěli zařadit ať už třeba přímý přenos nějakého muzikálu, baletu. Myslíme si, že se kino může vrátit zase zpátky do běžného života a může být v podstatě funkční.